Ahoj, to jsme my, Pavel a Aleš. Cestujeme za gotikou a ještě dál. Baví nás to, fotíme, hledáme informace a začali jsme si z našich cest dělat videodeník. Navštěvujeme hlavně katedrály, kostely a kláštery, ale nejenom to, občas vyrazíme i někam do přírody nebo do galerie. Tentokrát se po roce vracíme do Francie. Zatímco minule to byly katedrály toho největšího kalibru jako Remeš, Chartres a Laon, tentokrát se vydáváme za jmény, která nejsou tak známá, ale jejich význam byl a je přesto nepřehlédnutelný. V 7 dnech navštívíme Méty, Troyes, Orléans, Le Mans, Le Havre, Rouen. Tak jestli chcete, pojďte se mrknout na náš fotodeník. Den 1. Méty. První den naší výpravy začínal ještě v Německu. Protože jsme měli ubytování bez snídaně, chtěli jsme si ještě po ránu dát něco k snědku. U jednoho supermarketu jsme si našli Prima pekařství, kde měli spoustu lákadel. No už tam se ukázalo, že na téhle výpravě rozhodně nezhubneme. Snědli jsme výbornou bábovku, postěžovali jsme si, jak jsme tlustí a vyrazili jsme směrem na Méty. Méty byla naše první destinace ve Francii, kde byla v plánu především katedrála, ale i starý románský kostel a případně muzeum umění, to když bude čas. Do Mét jsme dorazili kolem 2 hodiny a hned jsme vyrazili do centra. Chvilku jsme se proplétali ulicemi města a pak se před námi konečně vynořila katedrála svatého Štěpána a to je její západní portál. Hned na první pohled si člověk všimne, že katedrála není z tohohle pohledu symetrická. Na levé straně jsou krásně vidět podpěrné oblouky, které jsou na pravé straně schované. Katedrála je postavená z místního vápence, který dává žluto-oranžovou pískovou barvu a tím celé náměstí ladí pěkně barevně k sobě. Tento západní portál je velmi mladý přístavek z počátku 20. století, který postavili Němci v gotickém slohu. Proč Němci? No, protože po prusko-francouzských válkách připadly části Alsasko-Lotrinska Němcům, takže Méty nebo třeba Štrasburg byla najednou německá města. A není to tak, že předtím tam žádný portál nebyl, on tam byl od 19. století barokní portál, který nechali Němci zbourat a místo něj se vrátili ke gotickému slohu. Což palec nahoru, protože později v Chalon and Champagne jsme mohli vidět, že baroko s gotikou moc nelícuje. Chvilku jsme fotili a čekali, jestli snad z okolí nezmizí lidi, abychom mohli mít krásné fotky bez nich. Situace se naopak zhoršovala, protože v nějakém hotelu vedle katedrály se zrovna konala muslimská svatba a za chvíli začal být u katedrály opravdu pořádný rambaj z arabské veselice, tak jsme se raději utíkali schovat do útrop katedrály, kam jsme se už těšili. Vchod do katedrály není překvapivě západním portálem, ale takovým bočním vchodem u rohu katedrály. Na tenhle výlet jsme jeli trochu víc připraveni a tak jsme měli nastudováno, že nás čeká boží lucerna. Tak se totiž katedrále v Métách říká kvůli největší ploše vitráží na světě. A také nás čeká třetí nejvyšší chrámová loď ve Francii, dosahující skoro 42 metrů. V katedrále jsou nejenom historické vitráže, ale i docela moderní vitráže, třeba od Marca Chagalla nebo Rogera Biziera. Myslím, že povídání bylo zatím dost a tak fotky z interiéru kostela nechám plynout jen tak, bez komentáře. Stejně už nemám nic chytrého, co bych tomu dodal.
Když jsme si dostatečně prohlédli vnitřní prostory svatostánku, šli jsme si ještě prohlédnout katedrálu zvenku pěkně ze všech stran. Mimochodem až tady jsem si všimnul, v jakém stojí katedrála svahu. Při obcházení chóru zvenku se jde poměrně prudkým sešupem dolů a za chvíli člověk dorazí k řece Mozele. Tam na ostrově je také jeden pěkný kostelík, Le Temple Neuf, v novorománském slohu, což je ale mladík z počátku 20. století. A ten slouží zase protestantům. A i když začalo mírně pršet, vydali jsme se za nejstarší památkou, což je bazilika svatého Petra. Ta jako kostel sloužila přibližně do 16. století. Dnes už je to místo pro různé kulturní události, jako například koncerty. A tohle je opravdu prapradědeček mezi kostely, které jsme navštívili. A původně to ani kostel nebyl. Byla to budova, která byla součástí římských lázní. Pravděpodobně to bylo gymnázium. Asi v 7. století se začala využívat jako křesťanský kostel. Uvnitř už není téměř nic, jenom sloupy, dle kterých je vidět strukturu trojlodní baziliky. Také je u vedlejších lodí vidět snahu o přestavbu do gotického slohu, která byla později pravděpodobně zase navrácena zpět do románského slohu. Zvenku jde však čistě o románský sloh a bazilika hodně připomíná románské baziliky ze severu Itálie v okolí Raveny. No a ze svatého Petra jsme se promenádou v přilehlém parku vrátili zpátky k autu a potom na hotel. V parku jsme si ještě vyfotili sochu vojáka osvoboditele z první světové války a maršála Ney, kterého Napoleon nazýval nejstatečnějším ze statečných. A během Napoleonova tažení do Ruska se tenhle maršál stal i knížetem moskevským. Vzhledem k otvírací době a vzhledem ke stavu naší únavy jsme rezignovali na návštěvu galerie Pompidou a museli jsme se spokojit jenom s fotečkou zvenku. I ta stojí za to, protože střecha galerie je inspirovaná čínským kloboukem. Mimochodem ten název mi byl hodně povědomý a tak jsem hádal, podle koho se to centrum jmenuje. Nebyla to ani žebračka Pompadourka z Werichovy pohádky o sedláku Čuperovi a nebyla to ani milenka francouzského krále Madame de Pompadour. Jak Pavel zjistil, je pojmenována po Georgi Pompidouovi, francouzském premiérovi a poté i prezidentovi. Večer jsem ještě vyrazil ke katedrále zkusit štěstí, zda nepořídím nějaký pěkný noční snímek. Ale katedrála se bohužel nedá ze země nijak pořádně vyfotit, takže jsem se vrátil na hotel. A tím byl první den naší výpravy uzavřen. Všechno bylo skvělý. Počasí i přes ten malý deštík nám přálo. Jenom mám pocit, že zrovna tuhle katedrálu jsme tak trochu odbyli a i v samotných métách by toho bylo na koukání asi víc. Ale náš cestovní plán je nabitý a nemůžeme hned na začátku dělat nějaké kompromisy.